zdravíme všechny milovníky přírody, kteří se rádi potulují krajinou. Vyrobeno v České republice, přesněji u nás v Šumperku. My jsme tady doma. S hrdostí vyrábíme v našich dílnách naše výrobky pod značkou Jube Bushcraft již od roku 2015. Vše, co vyrábíme, se děje v naší režii, pod naším dohledem, v našich dílnách a s našimi zaměstnanci. Za vše, co se nám podařilo vybudovat, vděčíme nejen vlastnímu úsilí, ale také, jak už to v životě bývá, náhodě a zajímavým nečekaným setkáním, díky kterým jsme se posouvali krůček za krůčkem k naplnění našeho snu. Mimochodem, v našich obchodech najdete také jiné produkty. O jejich kvalitě jsme skálopevně přesvědčeni. Buď z vlastní zkušenosti, nebo testy a recenzemi od nezávislých profesionálů v oboru. Nadzvedneme trochu pokličku a ukážeme vám, jak to u nás funguje. Mezi naše oblíbené materiály patří právě ty, které jsou léty ověřené a dlouhodobě používané již našimi předky. Právě jejich dlouhověkost a stálost dává nám i našim zákazníkům jistotu kvality. Tak jako lidé před mnoha a mnoha lety používali prověřené materiály, tak i u nás hrají hlavní roli ocel, kůže, plátno a nebo vlna. Věděli jste, že bushcraft je termín spojený s uměním přežití v divočině, ale také se zábavným a především s pohodlným pobytem v přírodě. To umožňují schopnosti jako rozdělání ohně, postavení přístřešku, užívání nástrojů jako sekyrka nebo nůž, umění opracování dřeva a zpracování jakýchkoliv jiných přírodních materiálů a další neomezené činnosti člověka v náručí přírody. Každý muž má mít nůž. Tomáš Besser alias Tom o tom něco ví. Vlastní vývoj a ruční výroba má jistě své kouzlo. Vždy máte originál. I když to někteří nechtějí stále slyšet, přesvědčíme vás, že rovnice cena rovná se kvalita, rovná se spolehlivost, platí v mnoha případech i v tomto oboru. Kraken to není žádná mořská příšera, ale člověk, který pro vás naše nože testuje. Vybráno? Tak kam to dneska bude? Do Ostravy, Brna, Olomouce nebo kamkoliv jinam? Připravíme, zabalíme a posíláme. Bushcraft to je parta lidí, kteří aktivně tráví volný čas v přírodě.